Je tady pan Odvárka, prosím? Je, tak je to dobrý. Takže dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, dámy a pánové, kterým je pan Imrich Bugár. Imrich Bugár, velká hvězda československého disku, stříbrný z olympijských her, mistr světa, první mistr světa, ano. Že jo, v atletice. Ano. S váma se začalo. Ano. A vy jste vyhrál. To už je 31 let, ale. Je to 31 let, to je jedno. A to bylo s tímhle diskem, nebo s takovým diskem? Ne, tak stejný parametry, to je stejnou váhu, akorát tam jsme dostali disky nový, aby to trochu klouzalo. Klouzalo. A my tady máme taky nějaký ukázky s tím, jak hážete, na to bych se rád podíval, protože já tam mám pár nejasností. No a nedávno jste taky tady vystupoval v tom tanečním pořadu, kdy jste tančil a dostal jste se, skončil jste třetí. No to já jsem sběratel medailí, tak to jako... Takže to šlo. No. A jak vám to šlo? Tak na začátku těžce a na konci už vůbec ne. Tak leďte. Tohle vám ale šlo, tenhle tanec vám šel výborně. Poznáte schválně, odkud to je? No, tak to by mohl být světový pohár. Mám Ečko, to bylo Kambeře, Austrálii. Jo. Víte, co já nevím? To ne. S tím mám vždycky problém u těch diskařů. Tam je to blbý točení. No. Tohleto, hleďte. 1,5 otoček, no. Já vím, no, ale jak to udělat, abych to nehodil do té sítě, že? No, tak právě proto... To je ten trénink, že jo? Ale jo. Taky jsem se trefil párkrát. Jo. No ne, a druhá věc je, ono to vypadá, že to vezmete, no, takhle se teda divně zatočíte a švihnete to do dálky. Ano. No ale co tam je důležité? Je tam nějaký trik, ještě něco? Aby to bylo co nejde. No to vím. No. Mě považujete ještě za blbějšího, než jsem, což ne, už je skoro k neuvěření. Ne, ale když si to vemete a když to vypouštíte, jo, no. Tak to musíte roztočit. No to jsem chtěl vědět. Roztočit, položit, jo, podle toho, jak fouká vítr. Když je protivítr, to je lepší, protože když to roztočíte, položíte... No, ale jak to roztočíte? Tímhle, jo, tak vlastně, tak to, když někomu dáte facku, jo, no. No, takže já vlastně vypouštím a tady to roztočím. Roztočím, no, aha. A jak je to roztočené, tak to stoupá nahoru. A když je ještě dobrý protivítr, tak na 70 metrech to dělá i 4 metry. Jo. No tak dobře. Si to vemte, že já jsem hodil 69-92 bez vetří. No. No a kdyby teď to fouklo, kdyby tak... fouklo? No, tak no ale tak máte stejně vynikající dálky, že jo, na národním žebříčku, ale i na mezinárodním. Tak ten můj... Do smrti, jak platí, 71-26. No. Hmm. Bylo to pořádně změřený? Na dvakrát, protože dvakrát? To jsem hodil v Americe a tam měli taky gumový pásmo. Tak měřili 71-18. A jsem říkal, to je rekord, tak musíte mít ocelový pásmo. Tak přinesli ocelový a 71-26. A je to ještě furt? Už no. Je to... Kolik 29 let. No letos. To je jako Beeman ve skoku do dálky, no, takový s diskem, no. No a ještě furt je to 10. nejlepší výkon na světě. Na světě. A měl jste tenka nějaký divný pocit, nebo ruplo vám v zádech, nebo něco takového? Ani zádech, ani bedně, ale... Ale tak nějaký svaly jsem tam, něco malýho. Ale já jsem se snažil pořádnou rozcvičku udělat a ostatní po tréninku šli do páry a já jsem šel ještě na stretching. Takže já jsem měl dobrého trenéra, který mě přinutil, že po každém tréninku se uvolní. Na ten trenér takhle, když tam jste v tom kruhu... Tak on stojí za sítí, stojí. On stojí za sítí. No a co on vám tak může dát za pokyn, jako zaber nebo... No tak... Různě, podle toho, jak mi to jde, jestli mi jdu nohy, jestli mi nepadá ruka, protože to musíte roztáhnout, že jo, po dlouhý dráze vyjist ten disk. No a co vám třeba řekl tenkrát, než jste hodil tohle? On tam nebyl. Jo, takhle. No jo, tak možná v tom to bylo, ne? Ale musím vám říct, že na mistrovství Evropy Atenák jsem tam letěl jako jeden kandidát na medaili a říká, tady... Nepršelo 3 měsíce, těsně před diskem, slivák. No. Kruh klouzal, první pokus
mi to vyklouz. Druhý pokus 46 metrů. A na třetí pokus jsem potřeboval hodit aspoň těch 62 metrů, aby jsem postoupil do užšího finále. Tak jsem se díval na trenéra, kde je, tak jsem čekal, že řekne mi něco hezkýho, co udělat. Tak na mě zařval, vyser se na techniku a dej žíni. Dej žíni? No, takže já jsem se nějak otočil, hodil jsem 63-18, postupil, byl jsem třetí už, no, čtvrtý pokus byl nejlepší. To jsem tak napálil do sítě, škoda. Jo. Jo, ale až pátým jsem vyhrál 66-64, no, takže jsem vyhrál mistrovství Evropy. No, no ono, o vás se i ví, že vy jste vlastně hrozně do dneška naštvaný, že jsme nejeli na olympiádu do Los Angeles, že jo? Protože to jste byl ve vrcholné formě. No, letos je to 30 let, vidíte. No. No, a oni vlastně v rámci tady politického zápasu řekli, že tam nebude, nebo že tam bude zneužitá ta myšlenka, takže tam jste nejeli a to jste byl v nejlepší formě, co? Ano, já jsem byl na jaře přímo v Americe, když to naši odřekli. No. Jo, protože my jsme tam byli na předolympijských závodech, to jsem vyhrál. No a pak, když jsme nejeli, ale bylo to škoda, protože jsem byl nejlepší na světě. No. Můj nejslabší výkon by stačil na bronzovou medaili tom roce. A v tom roce jsem měl průměr všech 32 závodů, průměr závodů 67-80. A tam vyhrál Danneberg 66-64, takže... No ale musí se říct, protože no, tam nebyl Bugár. On je olympijský vítěz a já jsem tam nebyl. No. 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 No a říkal jste tady tenkrát soudruhům, že vás to štve? No já jsem to řekl, že jako s tím nesouhlasím, tak byl jsem jeden z mála, který si to dovolil říct. No, protože já jsem tam byl, tak nemohli říct, že tam je nebezpečí a to. No, jo. Starali se o mě dobře a já jsem se těšil na ten olympijský stadion. No ale vy jste byl v Dukle. Já jsem furt v Dukle. A pořád jste v Dukle. Čo, vy jste voják vlastně? Už ne, už 10 let ne. Ale byl jste voják. Byl jsem voják. Kam jste to dotáhl? Na podplukovník. Podplukovník, to jde, ne? No, to kdyby se něco semlalo. No. Tak zbraň jsem moc neviděl, že? Tak... No to, že bychom umlátili tímhle, když tak. No, tak... Že byste... No to jsou ty miny, že jo? Ty miny vypadají stejně, to je pravda. Taky jako vždycky jsem nosil dva disky na závody a když na letišti to šlo, tak tu se dívá, co to máte, miny, že krásně jo, to tam bylo. Vy jste myslel, že přijeli kolegové. No, tak to. No, no a teďko jste sedal do té taneční soutěže, což je docela zajímavý rozhodnutí, že jo? Tak taky to trvalo, měsíc jim to trvalo, než mi ukeceli, no. Jo, no, a vám se nechtělo? No tak, já nejsem tanečník, že jo. No dobře, no, ale to nevadí, ne? Tak, tak nakonec jsem si vzpomněl na mládí a to, vy jste to viděli, metr a půl kruh, to byl můj taneční parket, no a nakonec mě vypustili do toho sálu, tak jsem nevěděl, co dělat. Takže prvním kolo bylo vidět, že jsem skoro stál na místě, že jo, protože... No, ale zase u vás je výhoda, že přehodit tu tanečnici a tak není pro vás problém, ne? No, ona se na začátku bála, pak věděla, že vždycky se trefím do vyseče. Takže... Co tomu říkala vaše paní, když jste řekl, že půjdete tančit? No, tak spíš mě obdivovala moji odvahu, protože věděla, jaký jsem já tanečník, že moc jsme toho netancovali předtím, no tak nějaké povinnosti byly, šli jsme na ples, tak jednu rundu, tak znáte to zelíčko, že jo? No. Aby se neřeklo a no a pak to bylo všechno, pak se mnou přestala chodit na plesy a tak, protože věděla, že to nemá cenu. Nemá cenu, to jako sedět tam celý večer. Jo. Takže najednou, no ale co říkala tomu, že teď budete tančit, ale bez ní s dovolením tedy? Tak já jsem netancoval ani předtím, snad možná ani pod, teď nebudu, tak já jsem to, to byla krásná čtyřměsíční pohádka, to byla krásná. To... No a proč byste jako netančil? Protože mě bolí koleno. No koleno, dobře, no, no tak, tak to víte, bo... jak to, já můžu dělat ty vlny a co to zase ta porota začne, že špatně propínám nohy a nevlním tam a... Že nevlníte, jo. A co jste takhle nejradši z těch tanců? Tak nejlepší, no tak mně se líbil ten slow fox. Jo, no, že byl slow. No, slow, no, pomalá liška, že jo, no. Tak to. No a pak tak je dobrý, ten jive, to mě hecli, na ty džinové oblečení, to mě hecli teda. Jo. No a
To právě. Natrénoval jsem se, ještě jsem odkoukal, u Jaifu musí být kolena k sobě, špičky dopředu, když jdem. Přišli jsme na parket, lidi začali tleskat, já jsem zapomněl, co jsem chtěl, že jo? No, tak jsem jel jak tank, nohy od sebe, nohy mít špičky dopředu, spíš spojka byla, to mi partnerka vždycky, spojku nek doma, jo? Ale nakonec se dobře dopadlo, tak diváci mě dotlačili na tu bednu, tak to jsem byl spokojený. No, tak diváci vám ohromně fandili. No ne, já jsem si právě říkal, že škoda, abyste už netančil, jo, když jste tam tak pěkně tančil. A třeba tango jsem viděl. Tango na konci, ale to bylo nejhorší, já jsem nečekal, že postupím tak daleko, tak my jsme to netrénovali dopředu. Na sobotu večer jsem si dozvěděl, že nevypadnu. No a teďka máte 4 tréninky na 2 tance, no, tak co s tím, že jo? No tak... A tango ještě na poslední chvíli, tu hudbu jsme vůbec neznali, to jsem vytáhl z klobouku tehdy. Já vím, a to tango je výhoda, že tam tu ženu vyzlomíte snadno, ne? A to ona dělá sama, já jsem to... A ty se zastav, já se uhnu, tak... Vy jste uhnul? No, tak ona vždycky to umí, ale hned na začátku mi říkala, že musí se naučit kroky, protože já tě nesrovnám. No, protože ona jako... tancovala se Sašou Hemalou, tak tu Sašu srovná raz, dva, že jo? Jo, takhle. Ale že vás nesrovná. Mě nesrovná ty kroky, tak já jediný, co jsem vždycky naučil, tak byly ty kroky. Jestli byly správně, to jedno, ale kroky jsem si zapamatoval. No ale mohli bychom si tady dát malý tango, ne? Takový. Jako spolu, ne? Myslím spolu, ale s nějakou paní tango, ale víte, co bylo z Telio Tardens nejtěžší? No. Jo, zkouška fraku, 40 minut takhle stát, já jsem myslel, že mi odpadnou ruce. No to chápu. No to je. 40, a proč? No tady zkoušeli na mě frak, víte, co to bylo? A nezapomněli na něco, když vás nechali 40 minut? No tak ona, ta švadlenka byla ještě menší, tak ještě na mě nedošla. Jo takhle, než vás změřili. Než to tam přicvakli. No počkejte, zkusíme to, nějaká dáma dala by si tango, prosím vás? A já nemůžu. Ale, tady jsou schody, ještě bych se zabil. To nebudete tančit na skorech, tadyhle máme krásný parket, nebo to jestli tady je nějaká tanečnice. To už je lepší, když nebude. No lepší, ale kdyby byla, že jo, tak jak to vypadá tady, prosím vás? To radši vytáhnu tu medaili olympijskou. Máte pravdu, že tu nemůžeme zapomenout, to je ta stříbrná, slavná, ano. Olympijská, ano. Že jo? To je nejcennější pro vás? Nebo to mistrovství světa? Tak zlato je zlato, no. Je to první zlato. Tady se podíváte, to Míša tady háže diskem taky. Jo, no tak to je takový žertík, to se dá pořídit, ale tak tohle je něco z roku 80. Ano. To je vždycky, ta lícová strana je vždycky na všech medailích stejná. Stejná, no, protože je olympijská a tady je napsaný, kde to je. No. Tak prosím vás, nějaká dáma? Pojďte nějaká dáma, tady s panem Imrichem si dát kousek tanga. Já mám boty na to, víte, to je náročné. Tak to právě je to pěkný, takový ležérní jenom. No. Ale podívejte, tolik lidí a nikdo žádná dáma. Teď jsem vás propagoval do vlády, dámy, jo. Tak kde je ta kuráž? Jedna dáma na krátkej kousek tanga tady s panem Bugárem. A já si to nepamatuju už, ale... Ona vás povede. Jo, že by mě srovnala. No, ona vás srovná. Je tu nějaká dáma, co umí tango? Nebo trošku tango? To není hudba, víte, jak to je. Máme hudbu. To... Zahrajte kus tanga. Stačí. No. To moc rychlý. Tak zpomalíme. Stačí. No, tak vidíte. Lepší. Lepší, no. Ale ještě, že se nikdo nepřihlásil, to je dobře. Ale je to zajímavý, že nikdo nemá kuráž na tango. Fakt ne, jo. No. To jsem dál teda. Nechcete jim říct sám, na vás dají víc možná. Já nemám chuť. No tak tímhle to vždycky zničíte. Prosím vás, a pak mě zaujalo, vy jste říkal, že vy jste pak po závodní kariéře se věnoval dál sportovcům, že jo? Ano. A pak jsem někde čet, že jste měli po velmi dlouhý době kýžený dítě, dceru. Ano, po 15 letech. A jak tomu mám rozumět?
No, tak asi jsem nebyl doma, když jsem měl být doma, víte, jak to je. Já jsem cestoval po světě a manželka doma čekala, no. Jo? No, já jsem třeba byl za jeden rok s Gejzou Valentem víc dní než s manželkou, jo. Protože my jsme jezdili s Gejzou na soustředění. Třeba za celou sportovní kariéru jsem byl 465 dní v Itálii. Za celou kariéru? No dobře, ale... Tak, ale tam... Tak, na, no ne, na to dítě... Tam dítě nemám taky, no. No, ale já vím, ale tak, že myslíte, že to byl ten hlavní důvod, jo? Protože jsem mi řekl v rozhovoru s vámi, že po 15 letech ano, tak konečně... víte, jak to je, říkám, že dlouhodobo jako soustředění a přijdete domů, tak třeba není ten správný termín, no tak... Jak termín? Jo, takhle, no, jako... No, nevím, tak se deptete, jaké paní, to určitě vám to vysvětlí. Jo, takhle. A když už jsme u těch zábav, diskem jste sejmul někoho taky? No, přímo ne, no, přímo ale... ne, ten jsme ani nemohli o tom mluvit, možná. Ale v Americe vždycky moderně přijdu tam, mají ty popcorny a kouly a sedí, mimo vysvěš tam seděli a Ludva Daněk říká, fouká dobrý protivítr, šoupni to doprava. Já jsem to šoupnul mimo vyseč, no a odrazilo se a tam holku jsem trefil do ruky a nic, jenom bouli měla. No. Ale na juliste jsem to trochu trefil taky jako žabku. Jo, to byla vaše specialita, no, jak je vidět, no, ty žabky. Žabky a on šel, Jarda Brabec šel do pole, že mám hodit daleko, no a když jsem hodil po dešti, tak klouzl tak nějakou žabku a letělo to mimo něho, ale jak to bylo roztočené a to žabko dostal balanc a přímo na něho. Jo? Jako tak kam? Ale přímo jako letělo na něho, tak on jako viděl, že letí na něho, tak vyskočil, roztáhl nohy, no ale vyskočil brzo, jak pak. Jak padal, tak dostal to přímo tam, no. Čili ten dcerku nemá. A manželka mi říkala, Bugiško, ty jsi mi dal. Ty jsi mi dal, jsem říkal, co je, 2 měsíce jsem na to nemohla ani šáhnout. Ale přežil to, no, tak to je. Má 2 syny. Jo. No, tak pohodě. Imrich Bugár.